Tak dobrý den, dobré dopoledne. Dobrý den, vítáme vás. Ale než začnu, tak jenom abyste, proč tady takhle jsme se teďka domlouvali my s Jiřinou, byť je to už po desáté, tak po každý máme stejný, že Jiřina chce mluvit. No já doufám, že se to naučíte vy, protože já jsem to doteď nestihla. Dobrý? Můžeme? Jo. Tak ještě jednou, dobrý den, dobré dopoledne. Moje jméno je Aleš Kuda a budu vás provázet dnešní konferencí. Je to naše, byť je to desátý ročník, tak je to vlastně dvojnásobná premiéra. Premiéra je to v Karlových Varech, kde jsme ještě nebyli. A je to také, letošní ročník je výjimečný, že v rámci projektu Rada mladších, meziškolní konference jsme se poprvé vydali do devíti? Do osmi krajů, protože předtím jsme těch devět ročníků dělali vždycky jenom v Praze a teďka kromě Prahy jedeme do dalších sedmi krajů, jestli se nemýlím, tak jsou to Karlovy Vary. Dneska začínáme ve středu Jihlava, příští týden Pardubice, potom Praha a pak máme od 20. listopadu takovou šňůru. Jedeme České Budějovice, Zlín, pak jedeme středu do Ostravy a končíme v Liberci. A 4. prosince pak bude vlastně celostátní konference závěrečná v Praze, kam vlastně, kde vystoupí i kteří z vás, kteří budou s zajímavými příspěvky posunutí dál. Ale já mám jenom potřebu, to jsem si dělal jako první poznámku, že než začnu oficiality, že když už jsem začal mluvit teda o té finální nebo té hlavní konferenci, celostátní konferenci, prostě vás nejsou to závody. Jo, není to hitparáda a je skvělý, že jste přišli, že vůbec máte zájem tím tématům se vyjádřit, že máte odvahu se postavit tady před ostatní a prezentovat svoje názory, takže prosím, neberme to jako závody. Na touto akcí dnešní převzal záštitu hejtman Karlovarského kraje, pan Petr Kulhánek, který teda se nezúčastní, ale poslal, já se omlouvám, kolem 11. hodiny nás přijde pozdravit radní pro oblast vzdělávání a školství Jindřich Čermák. A jak jsem se do toho zaplet, tak jsem nepředstavil tu hlavní paní vedle, protože je nejhlavnější osoba, Jiřina Faloutová, která zatím za vším stojí. Občas i ležím a já bych ráda představila Aleše Kudu, což je náš nejen moderátor, ale psycholog, který tady s vámi pak povede odbornou diskuzi, nebo vaše diskuze, abyste se tady cítili bezpečně a který to s námi skutečně táhne desátým rokem. Je to významný adiktolog a člověk, který léčí závislosti. Tady kvůli tebě stál v 4:30 ráno dneska. Jiřina je hrozně skromná, ale to opravdu, ta konference, ona je hlavním motorem toho celé té akce a všechny ty místa oběhala a všechny lidi dala dohromady, který tady spolupracují. A já možná na tomto místě už teda představím celý tým lidí, který stojí za tím, že jsme se dneska sešli, že tady všechno proběhne. A tamhle pobíhá Petr Zalabák, s kterým jste se možná někteří byli v kontaktu. To je náš takový Benjamínek, že jo? Pak máme tady u registrace vás vlastně, teďka se přesunu tamhle, Kláru Hybnerovou a vedle ní je Bára Růžičková, který nám pomáhají. Jo, to je tým, který vlastně připravil pro vás dnešní konferenci. Tak, já ještě řeknu ty jména a pak už sundám ty brýle. Kolem 10. hodiny nás přijde podpořit i paní primátorka Andrea Ferklová. A rád bych tady přivítal zástupkyni odboru prevence městské policie Kamilu Hofmanovou. Den. Potom z krajského úřadu Martina Valentová.
ta je nemocná. Tak mám ještě Terezu Páskovou, to jste vy, dobrý den. A dalšími hosty vlastně, tady a partnery, to jsou zástupci vlastně, zástupci našich partnerů, je Dům zahraniční spolupráce z programu Erasmus+, to je ten stánek, co jste viděli venku, Evropská komise, nadační fond Flaminia, Unicorn University, který nám vyslali i přednášejícího, který nás povzdělá. Máme tam pana Šafra. A Unicorn University tady má i stánek předsálí. Oni přišli o něco později, tak určitě potom o přestávce se můžete jít podívat. A máme tady ještě zástupce Semiramis, paní kolegyně Miškovou. Která tady taky bude k dispozici, bude mít krátkou prezentaci a potom bude tady k dispozici. Říkáme záměrně i zástupce našich partnerů, abyste věděli, že tady jsou stánky nebo jsou tady osobně, ale lze se na ně obrátit v průběhu konference. A máme tady ještě zástupce Fokusu Karlovy Vary, pana Odbodě, který vás taky seznámí s činností Fokusu. Zapomněl jsem někoho. Jména. No ale především tady máme vás a já moc děkuju, že jste přišli v tak hojném počtu, protože tady máme zástupce celkem z 8 škol a to považuji za úspěch, protože ze začátku to tak nevypadalo, takže jsme rádi, že jste tady a užijte si to. Máme 4 témata, které znáte. Důležitá věc, kterou vám řeknu, ještě technická. Pokud byste chtěli, aby vaše vystoupení mohli sledovat nějaký vaši známí nebo blízcí, tak tady na druhé stránce toho programu máte QR kód a lze online, je vlastně streamovaný přednáška vaše. Ptali jsme se vás u registrace, pokud byste si to ještě někdo rozmyslel, umíme se domluvit s kolegy, že tu vaši přednášku streamovat nebudou. Pokud byste s tím nesouhlasili, nechte stranou spíš v případě, že byste třeba měli pocit, že vaše téma, kterým chcete povídat, je příliš intimní, ale děkuju za ten názor, který jste nám pomohl, že vlastně, když už tady vystupuju, tak jsem se rozhodl, že vlastně o těch věcech mluvím. Ale tu možnost dáváme. My jsme tím, protože se nám do těch prvních dvou bloků sešlo přece jenom trošku míň příspěvků, tak jsme tu diskuzi jsme sloučili, ale diskuzi, říkám to schválně, diskuzi my považujeme za velmi důležitou součást toho. Prosím, pojďme to zkusit tak, že vy z vás, který jste si připravili příspěvek, tak vlastně nám otvíráte také debatu k tomu, tím, že vlastně nám sem dáváte nějaké téma, nastolujete téma. A hodně věcí se vlastně může posunout, nebo můžeme se vlastně dozvědět ještě daleko víc o tom, když vlastně budeme o tom diskutovat. Celý to pozadí, jak my jsme se vlastně sešli s Jiřinou a s dalšími kolegyněmi, bylo vlastně, když se začalo mluvit o prevenci, že jste spoustu preventivních programů, já pracuji v oboru 30 let, tak jsem jako zažil hodně preventivních programů. A my jsme začali, tenkrát ta myšlenka byla taková, možná by bylo dobré se zeptat těch příjemců, tedy vás, na to vlastně, jak to vidí a jak to potřebují. Ne, že my budeme chodit a vymýšlet preventivní programy, ale pojďme vlastně zorganizovat lidi, kterých se to týká. A Jiřina se toho chopila, vznikl celý projekt Dělej, co tě baví a i vlastně tady ta konference. Takže toto zapadá i do toho celého dnešního kontextu, že my se velmi těšíme co na vaše názory a co se od vás naučíme.